Si jde, kolik je hodin? Podívej se. Už je tolik, viď? No. Pojď dolů. Čas vstávat. Běž na místo. No Vary. fakt už je hodně, no. Vary, na místo. Na místo. Side. Sidečku. Kolik je hodin? Hodně. Hodně. No podívej se na ty hodiny. Musíš vstávat. Side. Co fakt tam je? No. No pověz mi to všechno. Pojď dolů. No pojď dolů, chlapečku. No pojď dolů. Tak si jde, pojď. No pojď. Pojď sem, chlapečku. Si jde, pojď dolů. Si jde. Chlapečku. Si jde. Si jde. Pojď sem. Pojď. No pojď sem. Pojď ke mně. No pojď. Miláčku.